Pro mě totiž tady to zjištění toho, jak fungují naše myšlenky a konkrétně to, že my nejsme našima myšlenkama, to je to, o čem budu mluvit, tak úplně jako změnila způsob dívání se na tenhle ten svět. Já jsem byl na pobytu ve tmě, byl to takový sedmidenní pobyt, něco jako když lidi jezdí k moři, až na to, že jsem byl zavřený v chatce bez oken, kde byla úplná tma sedm dní. A byla to úplně úžasná příležitost k tomu blíž zkoumat svoje myšlenkové pochody, zkoumat ten svůj vnitřní svět a vřel bych vám tady tu intenzivní formu očisty doporučil, ale o tom nechci mluvit. Jde o to, co jsem tam zjistil. Já jsem si tam uvědomil, že když nejsou myšlenky, tak neexistují žádné problémy. Že všechny problémy jsou jenom výtvorem naší mysli. Je to o tom, jakou nálepku nebo jaký štítek dáme realitě, která je zcela neutrální. A jenom to, jak jsme naprogramovaní, jak funguje naše podvědomí, jak během života jsme se vycvičili fungovat tak takovým způsobem naše mysl potom nálepkuje tu neutrální realitu a říká, tady to je dobrý, tohle je špatný, to se mi líbí, to se mi nelíbí. A tady s tím způsobem si utváříme svůj svět, utváříme si to, jestli se nám ten daný den líbí, nebo jestli se nám nelíbí, jak, je, jak ho prožíváme a tak dál. A já jsem si právě uvědomil, že když ty myšlenky jenom z takového nadhledu pozoruju a nechávám odejít, tak za prvý, že oni se velmi zpomalej, <laughs> protože je nepodporují tou svojí pozorností. A to už jsme tady říkali hodněkrát, že čemu dáváme pozornost, to sílí. A právě to funguje i v té říši myšlenek. A tak, když jsem je přestal tak jako vnímat a jenom jsem je posílal pryč, tak se zpomalili. A za druhý přišlo obrovské uvolnění, protože najednou v mém světě neexistoval žádný problém. Prostě jakýkoliv problém je pouze myšlenka, je to jenom myšlenka, že existuje nějaký problém. A tak já bych vám chtěl předat tady tu myšlenku, že my nejsme našima myšlenkama a že je můžeme jenom z určitýho nadhledu a takového povzdálí, jak kdyby, pozorovat a nechávat odplouvat. Bude to i praxe právě v rámci meditací, který vám představím tady v té lekci, ale už teď je dobrý položit tady ten teoretický základ. Já mám rád slova mýho oblíbeného duchovního učitele, Mujiho, který říká, že my jsme jako plátno vědomí, na které je promítán film přítomnosti. Když na tom plátně je velký oheň, tak to plátno nehoří. Je to jenom ten film. Když je na tom plátně vodopád, tak to plátno nezmokne. A stejně tak to je s myšlenkama. Já jsem si uvědomil, že když přijde jakákoliv myšlenka, třeba myšlenka toho, že jsem v něčem nedostatečný, že nejsem dostatečně dobrý, že se mi něco nedaří, takže to není objektivní pravda. To je jenom myšlenka, nějaký externí objekt, který od někud z nějakého univerzálního pole vědomí připlul a usadil se na chvíli v mojí mysli a já se můžu rozhodnout, jestli mu budu věnovat pozornost anebo ho nechám plout. Stejně tak, na druhou stranu, když připuje myšlenka na to, že jsem dokonalej, jsem skvělej, všechno se mi daří, je to boží, tak to možná jako zní hezky a bylo by fajn se k tomu upnout, ale stejně je to zase jenom myšlenka. Je to nějaký externí objekt, který dorazil, chvíli s náma pobude, podle toho, jak dlouho mu věnujeme pozornost, a potom zase odpluje pryč. A tak my si můžeme vybírat, my máme tu úžasnou svobodu vybírat si, kterým myšlenkám věnujeme svoji pozornost. Pokud k nám připlouvají myšlenky, které nám nedělají fyzicky dobře, což se může často dít, prostě myslíme na nějaký problém, který se dělal ráno, včera, před týdnem, před rokem, o, v našem dětství, tak si můžeme vybrat, že na to nechceme myslet. Že to je myšlenka, kterou nepotřebujeme živit. Tady to je naprosto osvobuzující. Protože to znamená, že si svůj život můžeme tvořit úplně přesně tak, jak chceme. Že ty myšlenky, které k nám připlouvají do hlavy, tak nejsou jako povinnosti, nebo nejsou pravdou, prostě to není pravda. To je jenom možnost, je to nabídka. My nejsme povinni té myšlence, která připlula do našeho pole vědomí, věnovat pozornost. No a tady to, jako když to člověk procítí úplně do morku kostí, jakou to má sílu, tak je to naprosto, ale naprosto osvobozující fakt. Že se nám nedaří v našem vztahu, to je myšlenka. Můžeme s ní něco dělat. Může to být skvělá příležitost otevřít naší mysl a udělat pro to něco nového. A nebo ji můžeme nechat odplout. Že se nám nedaří v naší práci? Zase, jenom myšlenka. To prostě není pravda. Možná, když přesměrujeme svoji pozornost a uvědomíme si, co všechno se nám v té práci daří, tak najednou naše realita se promění. A to je jenom na základě toho, kterým myšlenkám jsme věnovali pozornost. Já myslím, že to takhle je jasný, ale chtěl jsem tady to fakt zdůraznit, protože mě osobně tady to uvědomění z toho pobytu ve tmě otevřelo totálně mysl a změnilo perspektivu na svět. A doufám, že nebo těším se na to, že třeba změní i to vaše vnímání světa. To je pro dnešek úplně všechno. Děkuji vám, že jste sledovali tohleto video. Zkuste z takového nadhledu, trošku většího, pozorovat svoje myšlenky. Můžete třeba v rámci té praxe nic nedělání, kdy budete jenom sedět a 10 minut nic nedělat, tak ještě víc se přesunou do té role pozorovatele, kde nic nehodnotíte, neštítkujete to, nenálepkujete to dobrý, špatný. A jenom to necháváte plout. Zkuste ještě víc do z toho vplout a pozorovat svoje myšlenky z povzdálí. Díky, mějte se krásně a na viděnou v zítřejším videu. Ahoj!